až budete chtít napít. To si dělá ona sama. To je úplně její věc. Asi to komplikuje. Nevím proč. Proč pošletí? Že nemá hlad? Tak počkám, ne? Samozřejmě. To je taky problém. A tak nebylo zvyklá. Prdeli. Mě by úplně jinam. Musíme tam. My jsme úplně jinde. A tady jsme šli. A tady jsme šli. Já na to nevidím. Třeba Kučera. To modlíme se, ne? No. Tady to máš cestičku. Jdeme dobře. Do toho, a když musíme jít nahoru, na to cestu musíme úplně někde v rukách. No, no. Teď půjdeme nahoru přes. Je to zavej. To je jedno, ale vidí ho, ať ho něco nezajede. Ale tohle to je kmání, tohle ta chalupa. Koupíme tohle z toho. Takže teď zademe. Tady o co jsme přišli. Takže to bylo tak postavě nezaměstnaný, no, takže prostě tak vybrali práci, aby se neflákali. No. Právně to dělali. Tak. To je z plackého rybníka. No jo. Tak je to dobrý. Nebudu fotit, když od tebe dostávám takové krásné záběry. Tak jsme tam krásně stihli ten autobus. A jdeme zpátky do města. Druhá ves. Ještě. Kámen. Karut kámen. Jo, to je vždy ten karut kámen. No ty. Nad Mariánkama. To by mohlo být tamhle, jak se to blízká. Lázeňky. Tamhle, tam odtaď jsme ji viděli, my jsme na té andělské hoře, kyselka,
Tam o teď jsme ji viděli, no. Ano, je to pravda. Ne, to jsme šli na ten krásný důl. Břesová. Tátále to, ty bará, to je Břesová. No, to by mělo být. No. Chodov. Ale kde tam máme Evu prsní, ta už jsem nešla. No vidět je nádherně. Tak se mějte. Dovolujeme. Už jsem taky vykochaná. Ani to bude jiná chodina. No. Dolů se jde hůř. Tady se jde hrozně. Pepo, já ne. Já ho půjdu. Pepo, si jdeme. Jo, jo. Pepo, požádej pána, ať nás vyfotí, ať si tam. Já jdu za tebou, vyprstovat.